Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Suchardová. Paní Lenka Suchardová je numeroložka. Ano. Že jo? Ano. Jak to vypadá? S kým? S vámi? S číslama vůbec. Čísla jsou hodná, to je super. Prosím vás, aby jsme si to neři vyjasnili, protože on to každý neví, co to znamená přesně numerologie? Nauka o číslech. Nauka o číslech, ale jako co se z těch čísel dá vyčíst? No, máme datum narození, hodina, minuta, tím pádem charakteristika člověka. Ka? Máme číslo popisné, máme SPZ-ku, máme telefonní číslo. SPZ-ka třeba. Numerologii. Ano. Tak já ti tu dostanu SPZ-ku, že jo? Můžete to si dáme... i vybrat, no. No tak teď si můžete vybrat, mají tam ty demence si tam dávají, ale dostanu číslo a tak ano. To má nějaký vliv, myslíte? Velký. Velký? Jaký? Zkuste pozorovat někdy auta, která mají třeba v SPZ-ce 27 nebo 29. 27, 27, podívám, co mám já. Jeďte za nimi. Třeba půl hodiny a řeknete si, ježkoj, voči. 27 a 29 no, stačí 20. kdekoliv v té SPZ-ce? No. A to jsou jako... Ne, jsou zmatení, oni jsou zmatení. To oni... auto má takovou potom moc na, to, na toho člověka, že jo, vlastně oni nevědí, jestli mají doleva, doprava. A když bych si nechal vyměnit, že bych tam neměl 27 nebo 29, tak se to zlepší? To se zlepší, no. Opravdu? No jo. Je nějaký doporučení třeba s lidma taky? Co není dobrý ročník třeba? Ono, ta SPZ-ka by měla vlastně korespondovat s člověkem, kterému bude patřit to auto. Mm-hmm. A na co ho má? Má ho pro rodinu? Nebo má ho na podnikání? Aha. Nebo má ho na seznamování s někým? Jako auto na seznamování? Třeba, no. No ale teďko třeba se mluví o těch generacích, že jo, mileniálové a generace X a Y, tak to je taky daný těma číslama, ne? To je daný jaksi vývojem civilizace, technologie civilizace, a tak dále. Tak. No a teďko máme rok 2018, víte určitě, jak se v Česku mluví o těch osmičkách, 1918, 1968, 1938. Ano. Je to taky něco, co může mít význam jako tyhle čísla pro tu republiku nebo pro ten stát? Je fakt, že pro Českou republiku ta osmička má docela význam, no. Protože ona, ta osmička, když se otočí, když se položí, tak je nekonečno. A je to jako kdybychom my, Česká republika a hlavně Praha byli uprostřed mezi východem a západem. Jo, takhle. Mm. Jako to nekonečno. Mm, mm, mm. Čili my jsme tady tom prostředku. Jo? Jsme pořád uprostřed. No ale proč ty osmičky přinášejí vždycky takový dějný události? Protože ona, ta osmička, se říká, že je to karmické číslo. To znamená, no. Že jak se zaselo, tak se potom sklízí. Ano? Jo. A teď ta osmička podle toho, s jakým dalším číslem je dohromady. Teď máme 2-0. No. 1-8. Ano, ano. Na co se můžeme těšit? Takže je tam 2, 0, 1, 8, ale ještě součet je důležitý. To znamená, když to sečteme, 11. Tak je tam 11 a z toho zase vzniká další dvoječka. Tak si to ukážeme tady pro ty, co jsou v počítání na tom vůz než já. To by mohli být tak dva lidi v republice. A tak tady máme 11. Přesně tak. No. A teď ta 11 nám zase dává součet dvojky. To znamená, že těch dvojček tam máme daleko více, než jenom tu jednu. Ano, máme 2000 a pak máme ještě další dvojku. No tak máme 2 dvojky. Takže máme 2 dvojky. Jako pro dvojku no a teď ta typický, dvojka, teď dvojky. Ta dvoječka je, no je to něco jiného, kdyby byl rok 1980, tak tam vyjdou úplně jiná čísla. No to je jasný. Teda 1918, tak vlastně tam vychází samé jedničky, proto ten rok pro naši republiku byl tak významný. A 1918 jsou samý jedničky, 10, no, 19. No když to sečtete, no. To zkuste sečíst. No 19, no. No a 1 a 9 je? 10. 10 a 1 a 0 je zase 1. No a 10 bez 9 takže... je 1, tak nemůžeme dělat. Takže to máme spoustu jedniček a jednička, aha, je nový začátek. A dvojka? A dvojka je
klídek, pohůdka, přátelství, láska, romantika. Čili Sázava, je. Jedeme. Tak, ano. Takže čeká nás bago vlastně. Takový no, úplně. Kéžby, takže budou dvě skupiny lidí, protože máme tam tu jedenáctku, to znamená, že tam jsou dva body, jednička, a jedna a druhá jednička. Takže aha, budou dvě skupiny lidí. Jedna, která bude čekat, až někdo něco se mnou udělá, aha, až mi někdo dá práci. A ta druhá jednička? A ta druhá jednička vlastně si bude říkat, vyhovuje mi to, nechci něco lepšího, neudělám něco pro to, aby bylo něco lepšího. Jo. Ano, tady už máme vlastně ty dva body. Já, ty, oni, vše ostatní. Takže vlastně jsou tam ty dvě jedničky, ano, aha, a na první straně, na jedné straně bychom měli být my sami. Ano. A na druhé straně vlastně je ten druhý člověk, všichni ostatní, a to všechno ostatní. To znamená, aha, já mám vlastně si říkat, co je pro mě lepší, co mi chutná, co mi voní. A když mi to nevoní, no, když je mi špatně, tak to vlastně odsunu z toho odsunu života. No to já dělám i bez jedniček. Mi to leze na nervy, tak... No protože vy máte pětku, že jo, v tom datu narození. Já mám pětku. Vy máte pětek hodně. No to jsem měl i na vysvědčení. A co znamená ono, hodně klidně pětek? Klidně vám tady dám takovýhle papír, to je vaše kniha života, až budete mít vy čas a já čas. Taká kratoučka, ne? Tak si můžeme... Tak si můžeme všechna ta čísla potom pár stránek prodebatovat. No. Takže těch pětek tam máte hodně. Víte, kdy byl Napoleon asi narozený, takže vy tam máte v podstatě směs takových jako hodně napoleonských čísel a část hitlerovských čísel. Takže vy, ať je jednička, dvojka nebo trojka. Jak jste to přišla vůbec? Já to vidím. Nevidím, ale jak jste přišla na ty čísla, ty jste odvozovala z mýho narození. Ano, jako? Ano. No ale hodinu vaše... nevíte, to je klíčová. No to nevím, no. No to je klíčová. Ani minutu, no. Ale ono to stačí, tohleto. No, jste si chtěla něco tady... Tak to máte takový dárek na... a až budete mít čas, tak se odpovědět. Dobře, ale tak vy říkáte, že já mám hodně pětek a to zní hnusně, hodně pětek. Ne, to je hezké. Jo. To má jenom 25% lidí má jenom pětky. 25%. A pětka je v podstatě jako spojený mozek, to znamená, že co chcete, to uděláte. A kdo jsou jako největší kreténi? Jako? Co ne. Co mají za číslo? Ale třeba teď, jak máme rok 2018, a to je ta dvojka, takže každý, kdo má dvojku, tak vlastně ta dvoječka je o tom... Jeho rok teďko. Teďko je třeba jeho rok. A je to zpomalené číslo, je takové miminčí číslo. Dvojka je miminčí. Ano, ano. Takže je to pomalinku všechno. Já budeme pinkat celý rok. No a takový špatný čísla třeba jaksi pro historický okamžiky, když si může člověk říct pozor, to nevypadá dobře, to je, když je tam co za číslo třeba? Když je tam 4, 8, 3, 8, tak pozor. Jo. A nebo potom 6 se 7, tak to je vlastně nějaká zrada od těch nejbližších lidí, no. Jo, čili 1967. 60, no ona... Pak bylo 68. Když se podíváte 68, tak vlastně z toho vznikne zase součet 6, když to sečtete. A ta 6 s tou jedničkou nám dává 7 a tam byla ta zrada. Čítejte, jak vy to furt sčítáte? No. Vždycky, když to sečtete, to vždycky to sečtete teda? Vždycky se to musí sečíst. Musí? Musí. No, vy zjednodušit. No dobře, vy to sečtete a pak s tím děláte co? Pak si nad tím takhle pouvažujete? No ne, dělám ty kombinace všechny, které tam vidíte, takže... No ne, ale to je mnoho, tohle no, vypadá, jako to musím ukázat. To je na celý. To je něco nebývalýho. To jsou všechna vaše čísla, s jinýma nepřijdete do styku, jenom s těmahle číslama. Jak to, že nepřijdu s jinýma do styku? Tyhle vás ovlivňují, to je váš kufr čísel. A jako to je ode dneška, nebo za celý? To je celý život. To je celý život, takže já se stačí mrknout semhle, ne? Jo, tady to prozítlo, ale na konci. Tady to bylo narvaný numerama. Tam máte všechno. A tady jsou samý prázdný políčka už. A dívala jste se, jak jsou na tom Zeman s Drahošem s osmičkama? Mají tam vůbec, no, možná jsou to 4, co? Zeman teďko tam, pan Zeman tam teďko tu 4 má, proto to má teďko těžké, že jo, trošku. Jo. Ale jinak tam má 8, pan Zeman, takže to našla, tam má celou... A Drahoš? A Drahoš teď má 5, takže tenko je plný síly, že jo. Mm-hmm. Ale ona mu skončí, to znamená v listopadu to tam má trošku nakloněné. Ona mu v listopadu 5 skončí. A vrací se ke 4, jo? Ne. Má tam 9 a 7, pan Drahoš, takže už to bude mít trošku jinačí, než to má teď. Historicky dalo by se říct něco o republice? Jako dá se z toho něco usvědět z toho letopočtu?
Ten letošní letopočet. No, ten letošní letopočet bude takový zase, budou ty dvě skupiny. To znamená, že ano, tím, že ta dvoječka je miminčí číslo nebo dětské číslo, tak vlastně tady asi bude chtít někdo vystupovat v roli učitele, učitelky té mateřské školky a vlastně bude dávat nové příkazy nebo nové zákony nebo něco nového, co se bude dodržovat. A teď to budete určité skupině vyhovovat, protože prostě vadit. Dostane něco a určité vadit. Takže to, co to bude vadit, tak začnou se dělat nějaké spolky. To si budeme muset počkat na troječku. No v té trojce právě bude už ta rebelie nebo ty ohlasy na to, že vlastně ta skupina, která teďko se vytvoří, nebo ty skupiny a nelíbí se jim to, tak oni budou chvíli ještě čekat, jak se to vyvíjí a co všechno se jim nelíbí a potom, až bude ten rok 2019, tak tam vlastně už budou vystupovat s tou kritikou. A jaký jsou součty 2019? To máme 2, 3, 9, 12, to máme 12. A 1 plus 2 je 3. A 1 plus 2 je 3. No, no. To zdá dobrý. Jo, to je trojka. To je ta kritická trojka, no. Ježišmarja, to já pojedu pryč. Vrátím se až na pětku, ta bude kdy? Za dva roky. Za další dva roky. No, dva ale ta roky. Trojka je dobrá. A za dva roky budou pětky, tak my, co máme pětky, budeme mít dobrý rok, ne? Jste v pohodě, no. Pětka. Vám nikdy pětka nezmizí, jako tady panu Drahošovi. Nezmizí pětka? Vám ne, vy tam máte pořád, no. Je tam mám pořád pětku. Mm-hmm. No, na 14 dní máte, asi, ne? Vy se máte, no. To celých 14 dní budete mít pětku. No, zase mám to dobrý, jo? Jo, vy to máte dobrý. Jo? Vy to budete mít trošku v listopadu, se vám tam něco změní taky. Nebo už v létě něco pocítíte, že to bude jinačí. Ale dobrý, furt je to dobrý. Jak se jako pocítím? No, že se něco děje jinak, že vlastně budete mít nějaký nový náboj, že vlastně dostanete nějaké nové nabídky. A je to takový, není to jako, že začnu kulhat nebo něco? Ne, naopak je to teďko, bude to lepší než teď. Bude to lepší než teď? Pro vás, to jsem myslel, že už vás, ani jo. Nejde. Opravdu, to jsem rád, že jste přišla. Lenka Suchardová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na Skanou. Buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.